Krásný večer, dámy a páni, budete vítáni při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlands a ještě dál. Ještě mnohem dál než jenom do Farlands, dokonce dvakrát tak daleko. Rád vás tady vidím, krásný večer vám přeju. Doufám, že jste měli krásný tři dny teďku lítku bez nějakými intervence. A doufám, že vás můžu přivítat na další cestě do Farlands ještě dál, takže vítejte. Vypadá to, že nám nezbyde nic jiného, než se zase vydat rychle na cestu. Já ještě s dovolením si tadyhle trošičku pohraju s hudbou, aby to tady na mě tolik nekřičelo. Podívám se, co mám všechno u sebe, nemám u sebe nic extra, nedá se svítit. Že nemáme nic extra, tak budeme muset ještě něco extra nejspíš zařídit a získat a nebo pustit další bydlo. Dneska jsme u 299. dílu. Je naprosto příšerný, jak to rychle utíká a doufám, že se dožijeme někdy i toho 300., že to bude pokračovat i nadále. Takže ještě jednou vítejte všichni, kdo jste nějak tak dorazili a ahoj. A děkuji moc za přání krásné procházky, Kefeo, ahoj, ahoj. Sub za 15 USD. Co pak se subem za 15 USD? Fejku? Minimálně mi to tady doteďka nepíše, že by kdokoliv prozatím dal jakýkoliv jiný sub než takový ten klasický. Takže pokud byste někdo někdy měli v plánu nějaký takovýhle klárny dělat, byste chtěli dávat subscriby za nějaký vyšší týry, tak mi to koukejte oznámit, protože je možný, že bych si toho třeba nějak nevšim, by mi bylo tuze líto, ale momentálně minimálně mi to tady zatím nic nepíše takovýho, nebo nikdy aspoň nepsalo, takže předpokládám, jste všichni rozumní a že neutrácíte svůj velmi draze nabitý majetek. Takhle, hele, máme tady nějaký postele už rovnou, což je úplně ideální. Čekal jsem, že teď hned se to povede získat, ale povedlo, takže můžeme někudy probojovat dál. Asi to vemu zprava trošku a bude. Zdravil všetci a já zas nic. Jane, to není možný, tebe, že bych nepozdravil, tak já tě zdravím teď. Ahoj Jane, ahoj, ahoj. Ahoj vám všem ostatním. Zvládnu to tady vyskákat, super. Neříkejte nám plebové, nebo poznáte francouzskou revoluci 2.0. Já ani nevím, co to, já ani nevím, kde to vzniklo vůbec, kdo s tím začal s používáním takovýhleho slovíčka pro někoho, kdo není sub. Já to nějak jakože úplně neznám, takovýhle historie těchto myslů, takže asi máš pravdu, neměl bych používat něco, čemu sám pořádně nerozumím, ale hold, nedá se svítit, když to někdo napíše, tak já to musím tady nějak zkomentovat, abych nějak utvrdil v tom, že vlastně o tom nic nevím. Tak. Ahoj Smire, ahoj Jane, ahoj zpět. InUSD obnova každých 3 měsíců. Nechápu, jak to myslí. A každých 3 měsíců. Se obnovuje to? Ne, to se obnovuje... Jo, takhle, ten obrázek před tvým nikem, že se obnovuje každý 3 měsíce. Je to tak, každý 3 měsíce tam budeš mít takhle o jedno srdíčko navíc. Tam 4 srdíčka celkem, takže to čtvrtý srdíčko, jakmile budeš mít naplněný, tak, nebo jakmile ho někdo bude mít naplněný, tak bude mít zlatý srdíčko. Začne mu to jakoby zlátnout, jako ve chvíli, když sní zlatý jablíčko a má tam takový ty special srdíčka a je to takový potom milejší, nebo takový, ne milejší, ale takový, jak to říct, takový, že jak jinak označit prostě něco, že je něco special, než to takhle zabarvit do nějaký ještě jiný barvičky. Šlo mi takový jako hodný nápad, tak jsem to tak učil. Dlužím vám příběh, je to tak, dáme páni, dlužím vám naprosto neskutečný příběh z dneška. Nebude až ani tak zábavný, jako spíš smutný. Stavte si to, nebo takhle, já vám to povím celkově. Byl takhle jednou jeden Smir. Dobře, to trochu to přeskočíme, jako nemáme zas tak dlouho, máme jenom hodinu a půl na tadyhle tu cestu, tak to nemůžeme úplně přehánět. Nicméně, dneska jsem byl takhle v práci a měl jsem tam možnost na chviličku si odskočit a setkat se s Jubilinkou. Jakým způsobem to dopadlo?
šli jsme se podívat na nějaký trhy. Byly to trhy, které byly nějaký slovenský. No, pořádali to nějací Slováci a bylo to fajn, měli tam prostě různý sýry, různé obázky, nějaký jejich kroje a já vím, píšťalky a takovýhle blbůstky. Takový prostě ty klasický tradiční záležitosti. No a tak jsme si tam takhle řekli, že si tam něco dáme, že jo, měli tam všechno drahý jako blázen. A pak jsme tam došli takhle ke stánku, kde měli klobásky malinkatý a úzký, který dávali do rohlíku a říkali tomu hot dog. Tak jsme říkali, no si prostě musíme dát, že jo, to vypadá to hezky, aspoň něco ať si tady dáme, ať to ochutnáme. Tak jsme si to dali. No a jakým způsobem to nedopadlo? A takhle tam říkám, tak dva ty hot dogy prosím, jeden s kečupem a jeden s hořticí, já si dám ten s kečupem, mám rád sladký. A ta klobáska byla docela dobrá, byla taková trošku pálivá a byla fakt fajn. A takhle jsem se najednou podíval doleva, protože já jsem neviděl cenovku, jo. Takhle podíval doleva, tam vidím 75 korun. Já jsem se tak jako zhrozil a najednou ta Slovenka na mě 150 korun. A jenom da fakt, prostě, a to nebyly jako velký, to nebyly velký párky v rohlíku. Byly jako takový jako menší než jako obvykle, jako nebyly tak jako velký a nebyly ani special. Ale byla 150. Jakože už jsem měl i levnější párky v rohlíku. Co si budeme? VIP párek, no to ti povím. Tak jakože nebyl špatný, jo, ale jakože, nevím, no, nevím. Nějak jsem byl trošičku nasycen v tu chvíli, když jsem dopapal. Teda ještě než jsem začal papat, tak už jsem byl trochu nasycen. Takže tak. Ahoj Kikefeo, ahoj. Ještě jednou, jsem tě ještě nezdravil pořádně. No a Kefa je zap, já jsem si říkal, kdy to přijde, že tam ještě nebyl ten, že tam ještě nebylo žádný upozornění. Tak ahoj Kefeo, vítej zpět mezi sami, ahoj, ahoj. Tři srdíčka, naprosto přehnaná hodnota, nebo naprosto přehnaný srdíčkovost. 8 měsíců už, Kefeo. Ještě jeden měsíc, když to zvládneš takhle vydržet tady se mnou a když si ten ještě jeden měsíc takhle potom si předplatila, tak už by si měla 4 srdíčka. 4 ty červený srdíčka, to je úplně paráda. Naprosto krásný, moc ti děkuju. Si toho vážím. 100% masa, no asi jo, hele, asi tam bylo 100% masa, teda kromě takovýho toho střívka, který tam bylo. Ale jako víš co, prostě do toho kdy viděl cenu. Ten, párek, rohlíku. Tak tohle děláš s penězi fanoušků? Tohle s nima nedělám, ty mi jdou všechny na PayPal a jsou tam uložený, zatím jsem nějakou delší dobu z nich nic nevybral. A když jsem z nich naposled něco vybíral, tak to bylo na sluchátka, která jsem používal nějakou dobu. Jsem začal používat zpátky tyhle, protože tam ty mi přestaly fungovat nereklamovali mě. Takže tak. Nicméně na co tam z toho vlastně šetří, to sám nevím. Možná časem, že když by to vyšlo, takže bychom mohli s Joudlinkou si pořídit nějaký společný mikrofon. Aby ve chvíli, když jsme tady spolu, tak aby jsme byli slyšet a aby jsme mohli být třeba i na TSku, aby to bylo nějaký pořádnější. Momentálně tady jsme oba dva na headsetech a je takový dost speciální. Ve škole máme párek v rohlíku za 25 korun, ale to je taky dost drahý, Benji. Vypravdu řekl. Že za 25 by se mi to taky jako asi normálně nechtělo dávat tu dobu. Je už to tak dost. A 20 mi přijde takový jako docela normální cena na to. A párek v rohlí. A 75 mi fakt jako docela vytřelo zrák. Ale je velký. No, tak jestli je velký, tak to je potom jiná. Jsme tadyhle měli fakt ten, který nebyl nic moc extra. A to bylo tak drahý, protože to byl hot dog? Jo takhle, že by to byl teplej pes, jo. Ten se asi docela těžce schání, to je pravda, tak je možný, že to bude tak, jak říkáš. Strafím YouTube. Vidíš, Bajde, člověče, na to jsem úplně zapomněl, na takovouhle klasiku. Ahoj, Bajde, ahoj. Člověče, to úplně jsem zapomněl na takovýhle klasický taškařice.
Udělal jsem si hambáč, ty okurkajzno. Hambáček, jo. S čím pak? Co pak mě máš za dobroty? I se přiznat. Hambáčky mám docela poslední dobou rád. Nikdy jsem moc hovězí nemusel, ale poslední dobou docela si dávám. Docela jako úplně tomu holduju. Smir pluje na lodičce, Tony pluje na lodičce. Kdo taky pluje na lodičce? Všichni plují na lodičce. Teda vlastně nikdo, kromě nás dvou, ale ještě někdo asi jo. Ale jenom někde jinde, asi ne nikdo na streamu. To asi žutub. O, tak to jo, tak to jsem si nevšiml, Jane, to se omluvuji. A Vojtečka o. Byl jsi už někdy na konci Benedži, já si tě omluvám, já jsem to už třikrát přeskočil, já jsem si toho vědomý, že jsem si toho třikrát nevšiml. A že jsem třikrát tam nějak tě přehodil na vedlejší kolej, nevím jak je to možný. A třikrát jsem na to už chtěl reagovat a třikrát mi to nějak nevyšlo. Nedá se asi svítit, jednoho dne jsme se k tomu museli dostat. Na konci jsem svým způsobem byl Benedži, portnul jsem se tam, ale ne na této mapě, bylo to na nějaký testovací mapě, kde jsem pouze zkoušel, jak to bude fungovat v těch vzdálených krajinách. A tak, a to je všechno asi, co se k tomu dá říct. Zkrátka byl jsem tam. Sýr, majolka, okurka, salát, rajče. Ty, jo. Sejreček. Já tak majolku to já tolik jako nemusím, já mám rád takhle hlavně ten sýr a to čičku a rajče. Pátko a tak, to já můžu. A kečup, ty, jo. Tak dobré chutnání přeji. Moc se o toho nezapatlej. Jsi zapatlaný až za ušima. Říkám na změny na Twitchi, to je dobrá otázka, stejko, úplně jsem z toho nespokojený, hele. Já jsem byl vždycky zvyklý na nějak, nebo takhle, já jsem takový ten, který vždycky si na něco navykne a strašně teda to opouští, i když třeba to nový je lepší nějakým způsobem. Ale já všechno strašně nerad opouštím a vždycky jsem úplně negativní. Takže to musíš brát trošku s rezervou, ale nelíbí se mi to moc. Jsem nespokojený z toho, že všechno, nebo že ty věci nejsou fialový, ale takový jako spíš magentový, i světle fialový. Moc se mi nepáčí ani ten světlej režim, vždycky jsem byl na světlém režimu a vždycky jsem s ním byl spokojený. Momentálně mi to přijde takový, že nevím, nelíbí se mi to. Když jsem to dal na tmavý, tak se mi to blbě čte. Že to takový pro mě nepraktický zatím. Asi si na to zvyknu, ale zatím jsem s tím dost nerad. Já měl radši tmavý, spousta lidí měla radši tmavý, většina. Mimochodem, jestli se vám znám trošičku unudlanej, dáma páni. Vůbec nejsem na stylej ani nic, akorát si taky tak s ním. Jestli s ním trošku nějak unudlaně, asi mám plnej nos, nebo já nevím. Mě se ti čte na světlým, jo. Ale já normálně jak to takhle na tom tmavím, tak čas, když je tam nějaká blbá barva, tak jako trošku úrat na to. Je pitomý. Mně nepřijde, že bych viděl špatně. Naopak, přijde mi, že vidím docela dobře, ale takový ty tmavší niky, tak ty tam dělají docela problém na tom tmavém pozadí. Ještě tam nebudeme okurkajzno, ještě tam nebudeme hodně moc dílů. Každopádně, dáma páni, co máte dobrého k pití? Doufám, že nějakou dobrotu, já mám tady vodu a jdu se napít zrovna, tak budu žízeň. Bíle tě bolí oči a spousta lidí to tak má, čověče. Spousta lidí mi tadyhle to říkala. Že asi tomu na tom něco bude, no. Čajík. Jo. Vytmavím se lépe čte chat, ale pro mě třeba ne. Stejku, já jsem dost zvyklý na ten světlej a je pro mě mnohem jednodušší číst právě na tom světlým. Jiný co, tak mi dělají vždycky problémy Niky. Který třeba tady vidím ty světlý, ale ty tmavý, tak ty vidím na prd. Třeba ten červený Benedži, co má za barvu Niku, tak prostě tu na tom tmavém Niku, na tom tmavém pozadí vidím pěkně blbě. Čímž nechci říkat, aby si to měnil, naopak, to vůbec neřeš, to je můj problém, ale je to takový, že zkrátka jak na to nejsem zvyklý, tak je to takový nezvyk. Musím mít červenou, to je správný, já musím mít tmavě červenou. Prostě klasika. Já druhý kanál, kde streamuju, tak ví. Jo, jasný no, tak pokud si máš takhle zkušenost, tak mi to jasný, že chápeš mé neradosti. Takže už je to součást mě, chápu tě Benedži, to je to samý jako já právě tu tmavě červenou, viď, takovou tu jakoby redstone novou.
prostě nějakou jinou si tam nahodit, pokud se jmenuješ Redstone Mir. Affiliate. No, tak s tím se nedá nic svítit, viď? Tam jsou docela drsný ty podmínky na to, aby si byl na to, aby si byl plný spolupracovník. To je jednička, dáma a páni. Jděte se na to, jsme jedničky. Je to jeden creeper? Nebo dva creepři? A, jeden zombík. Je to přece jenom jeden. Smire, Jane, povídej. Voda, voda a voda. Je to tak, ale jedničková voda. Myslíte si, že existuje něco jako jedničková voda? Takže v Minecraftu v 1.7 je spousta metadat, nevím, jak v tom jste zběhlí. Ale metadata jsou jakoby nějaký podbloky, nebo jak to říct, že třeba hlína má metadata 0. Hlína, která je porostlá pod zolem, tak ta má metadata 1. A je to takový, že prostě to má takhle spoustu různých podčísel. A myslíte si, že existuje i jedničková voda? Psala jsem mě se černý text na světlým chatu rozpí pod očima. Vidíš to, já to mám přesně naopak. Peče, já mám takhle ten bílej docela na prd. Já s ním nejsem úplně spokojený. Černým už jsem na něj nějak zvyklý a je to takový zvláštní. Jdu zítra státu na Šumavu vykopávat tank, jestli tam tedy je. Vykopávat tank? Prosím tě tebe. A on je nějaký ten, nějaký panda do nějakých těch válečných strojů, nebo je to nějaký hasič, nebo co já vím, nějaký voják, nebo kdo tadyhle to by mohl vykopávat a zajímat se o to. Není zajímavě, tak příjemnou zábavu, ať se vám to povede. Držím palce, ať je v nějakým hezkým stavu. Není to zajímavě. Já nejsem jednička, já jsem alfa. Alfa Benedí. Ty brďo. Je otázka ze zvědavosti, láká tě partnerák? Tak jako proč ne, viď? Má to určitě mnohem víc nějakých možností než pouhej affiliate. Nicméně vzhledem k tomu, třeba na to, aby někdo měl partnerství s Twitchem, průměrný počet obyvatel na streamu, nějakých 75 nebo kolik, tak je to dost nereálná záležitost. To minimálně tadyhle ten typ streamu a tadyhle ten já nevím, prostě to, že streamuje jenom Minecraft a jenom tak ne ani extra pravidelně, viď, a tak. 70 po dobu 30 dní je to tak, no 75 průměrných po dobu 30 dní je hrozně moc, že jo. Vzhledem k tomu, že tady bývá nějak tak rozmezí nějakých třeba 15 a 25 v průměru bych tak typoval. To průměr bývá nějak tak na těch 21-20 za ten měsíc, tak je to naprosto nereálný. Nicméně samozřejmě lákalo by mě to, proč ne? Bylo by asi divný říct, že ne, že jo, pokud mám ten affiliate zařízený, tak. Já si mohu aktivovat to, co máš ty, ale teďka už nestreamuji. Jo, ten affiliate, že si můžeš aktivovat, že abys tam měl nějaký taky třeba takhle ikonky a tak. Ono na jednu stranu potom, že jo, když se takhle můžeš nějak, když si tam můžeš udělat něco vlastního a používat to i kdyby jenom ty, to tak je to prostě tak výhodný, že si můžeš takhle udělat to, co chceš a to, co se tobě líbí. V 1.40 myslím byla podsložka na variace vody a logicky, jak bys změnil vodu. Tam bys to tím bugem vysušil. Je to tak, no, je to tak, Maggie. Já jsem nad tím trochu i přemýšlel, protože třeba co se týče lávy, tak ta by se tadyhle tím způsobem teoreticky mohla nějak trošku navyšovat a nějak by třeba z toho šly udělat vyšší počty, jakoby zdrojový bloky lávy, ale pak jsem to nějak vzal, protože absolutně nevím, nenapadl mě žádný jiný způsob, jak to dělat, než pomocí. Nicméně, Demosko 1 a Sweet Danek, si děkuju vám oběma za follow, vy vítejte do TKEK, ať se vám tady mezi námi líbí. Vím, že se ještě někdy uvidíme, když followujete. Ahoj, vítejte takhle pěkně při východu slunce a při cestě do Fadlence ještě dál.
se taky k nám zapojíte do chatu, že nám povíde nějaký hezký věci, třeba jak jste se dneska měli, co vás sem přivádí, nebo tak. Ono AFA má skoro každý, ale partnerák má málo kdo vyspodí. Tak no, tak. Nicméně je od Twitche strašně milý, že vůbec takhle ten zařídil. Si budeme povídat, to užitečný. Minimálně takhle, že aspoň mám co nabídnout vám za to, že tady takhle podporujete, že jo, doteďka. Když někdo mě tady dá donát a jakoby za to nic neměl, že jo, měl nějakou zmínku takhle v popisku streamu. Ale takhle máte aspoň nějaký ikonky a tak, což nevím, tak za to asi stojí víc. Streamu jsem měl 20 lidí. Tak to je skvělý, Benedži, to moc gratuluju. Co jsi streamoval? Jde se opýtať. Táta se o to zajímá, prý tam kouká jen dělo německý. Hrozně vzácný, jak jsme našli. Tak jsme za vodu, ale nejsou jako sovětské, které vytáhnu a za půl hodiny jede, ale i nefunkční by byl super. Ale to je jasný, že jo, sovětský, to je mi jasný, že tam je to trošku jinak. Vypadá dokonce, že jsem tentokrát i relativně v správném místě s tou lodičkou. Už neuvěřitelná záležitost. Etin si streamoval, jo. Prdio. Ještě to hraje hodně lidí. Já vím, že za mých starých dobrých let byl někde ještě ve školních lavicích. To docela frčelo, ale já to nikdy nehrál teda. Ale je to ještě hodně lidí, je to ještě hodně moc hraný. Ty brďo, tenhle to byla skvělá vlna. Chtěli jste to. Chtěli jste zrovna, doufám, že jo, protože to bylo úplně skvělý. Počkej, není Metin ta stará hra? Jo, dalo by se říct, že jo. Hrál jsem na privátu. Ach, tak. To jo, tak v tom případě je těžko říct. Každopádně milé, ahoj. A děkuju moc za druhoměsíční subscribe i tobě. Ahoj, ahoj. Tak jak ty se máš, Milde, dva měsíce? Jej. Už se blížíš k druhému srdíčku. Brďo, už jenom měsíc. Moc děkuju, Milde. A Milda, hype, jo. Hype. Hype i vám ostatním, kteří jste dávali suby. Hype Steakovi a Kefi a Jane. Torrentíkovi. Hyperinou Grandou, dáme páni, pro ně. Hyperinou, moc děkuju. Si toho vážím. Tak jsme zpět. Vítejte zpět. Jo, vítejte zpět. Já mám 5 srdíček. No, to asi jo, ale 5,5. To jo, Milde, ale tady na streamu máš pouze jedno zatím. Nedá se svítit, ale tady se taky nabíhají mnohem rychlejš než na našem webu. Snad vítěj? Ano, vítěj, přesně tak. Nebo Vitali? Aha, klasika. To je taková klasika, tyjo, co tady Vítě právě zahlásil. Taková klasika. Ach jo. Kurkajs na 2 roky, 11 měsíců, už skoro 3 roky. Kurkajs, no jo. 17 sekund, tak ty jsou tam důležitý. My máme jedno srdce. To asi jo. Ale takhle na streamu jich asi máme i víc. Já třeba tady takhle v Minecraftu jich mám kolik? 9? Adri to nejlepší, no tak samozřejmě, ale tak víš co, no. Přece jenom srdíčka jsou srdíčka. 10. Hele, Milda mě opravil, Milda to ví. Já bych to musel počítat a já jsem si to nepamatoval. Jak vidíte to, tak mám 10 dokonce v Minecraftu. Plus nějaký možná teoreticky za skrytý ve zlatých jablíčkách. Ahoj Kubo, ahoj, hello i tobě. Tak co ty, jak se máš? Jak se ti daří? Jak to jde? Megi, 3 roky, 3 měsíce, 3 dny. Si děláš ze mě srandu, Megi. Jaká je šance, že se takhle trefíš na takovýhle žoviální datum? Ale letí to jako blázen teda ty. Léta. Dny, hodiny, minuty, sekundy, měsíce tam taky byly, ty jsem zapomněl. Díl jak Vítě. No?
je možný, ale já nevím, jestli Víťovi to tam někdy nesebralo ten follow a nemusel refollowovat. To je znamení. No. By to bylo znamení, že bychom si měli dát něco dobrýho k jídlu. Co jsi měl ty Maggie dneska? Já jsem měl risotto. A strašně moc předražený párek v rohu. Neštěstí pohodička, jak pak se máš ty? Ale paráda. Paráda, dneska úplně super den. Zítra už je pátek, takže se zase uvidím s Joudelinkou. Na což jsem se těšil celý týden, ne že bychom se teda v průběhu týdne neviděli, ale se jenom takový to chvilkový vidění není úplně vončo. No a tak, takže paráda. Konec týdne je vždycky příjemný. A Bajda je tady od 7. října 2015 5.08.27 odpoledne. Ty přišla v 5.08.27, Bajde, jo? Prdio. Jak jsem to zvládnul, že jsem tady byl takhle brzo? Vlastně už si vzpomínám, to bylo v říjnu, to jsem možná, a někdy 7. října, to jsem možná ještě ani nebyl ve škole, čuj. Mohl mít ještě volno, teoreticky. I když už asi ne, ale hezké. Mě to, myslím, odhodilo follow a musel jsem ho dávat po druhý, nevím proč, ale házel jsem ho dvakrát. Byla vícero lidí takhle, nebylo úplně s tím spokojených a stávalo se to spoustě lidí. Což jsem nepochopil, proč to tak bylo, ale bylo to tak. Já jsem tu jeden z nejdýl. Je to tak, tyjo, Milda, ten je tady hrozně dlouho. Milda tuším, že dával hned nějak ze začátku, že jo? Hned nějak první, druhý den, nebo tak nějak. Nějak úplně takhle z kraje hrozně moc. Jak to bylo? Jo, já jsem si to myslel. Já myslím, že ty si právě dával takhle ještě třeba dřív jak ostatní i z Tritonu, že si mě vypátral, nebo že jsem se s tebou o tom bavil snad jako s jedním z prvních. A nejsem si jistý, myslím si to jenom. A odsud se tam nedostanu. Ne, ty jsi se prořekl, já jsem se prořekl, i já jeden. To je pravda, já jsem to chtěl nějak tak v začátku držet v tajemství, abyste se mi nesmáli, jak jsem tam nevtipnej. Co to je za strašný lábový jezírka? Podívejte na to, ale to vypadá docela bujně, takovýhle screenshot. Fotím se u něj, že jsme se u něj mohli vyfotit. Když tam spadnu? Tomže ne, bych trochu nespokojený. Tak jo, ale kudy to vememe? Takhle a jde se pryč. Vyplatilo se. Zvídavý Milda, hehe. No jo, no tak se nedá svítit. Se nedá svítit a já si myslím, že na tom není nic špatného, že jsi to takhle mě odhalil. Aspoň jsem byl odhalen a nebyl jsem tam třeba sám na tom streamu na začátku. I když co si budeme, mně přišlo, že relativně od prvních dnů jsem tam nebejval úplně sám, že docela jste si mě našli brzo. Ani nečekal, že takhle. Moje písnička? Opravdu kefeo? Mně to ale taky tak přišlo, viď, ale to není možný přece, že už by teďko hrála tvoje písnička, protože 20.59 je teprve hodina po začátku. Nebyla to nějaká podobná, jenom náhodou. Já to mám hodně potichu dneska, tu hudbu mi přijde. Dneska baštil strozek ke snídaní, jogurt k obědu, bageta a nestihl jsem to dál Maggie, já se ti omluvuji. Ale bageta je fajn, já jsem měl teďko dva dny bagetu za sebou z bagetérie. Cezar do rustiku si dávám vždycky. To je prostě nejlepší kombinace pro mě. Nemi, vypadlo to. Jo, tak já si myslím, kefo, že ještě ne, že ještě teprve bude. Já když zapnu kdykoliv, tak tam budu mít 0 až 2 max. A já když to vidím, tak já tam většinou zajdu za tebou, Milde, aspoň abych, když už nic jiného, tak abych tam takhle poslouchal a občas třeba na něco taky zareaguju. Ale problém je ten, že já většinou moc nemývám čas na to, abych se tam zastavil a většinou tě spíš nechytím. Mám hlad? Ne, stejku, koukej si něco dá dobrého. Za ráno 386 korun jen to lusklo. Božíčku, co si to měl ke snídani? Nějaký steak? To zní docela jako velmi velká porce čehokoliv. Takže bych si stěžoval, já strašně rád jím. Ale ty brďo, to musel být pořádná nálož.
Tam byl dobrý den a tři. Jízdenky, cigar, dvě bagety. Jasně, no, tak potom, když k tomu ještě dáváš takovýhle pochutiny k tomu jídlu, tak to dává smysl. To je jasný, no. A dvě bagetky, co jsi měl za bagety? Jsi aspoň nějaký krokodýly, jako golfy? Nejvíc OP ty bagety, ale přijde mi strašný, jak je předražili v poslední době. No je to hrůza. Ale Smírku, umíš poletovat taky betonem? Jednoznačně, já jsem v tom mistr, já jsem to vynalez. Jako já to rent? Rozhodně. Rozhodně, Víťo. Ahoj, Dejbene, vítej. Ahoj, ahoj. Já tě tady vidím mezi námi. Vítej, vítej. Jo, já teď jsem si nebyl jistý, jestli mě to bouchne nebo ne. Já nevím, asi je to nezajímavý, nebo já nevím, nezmění to hra, nezmění to jazyk, je to mnou. Ber to tak, Milde, že momentálně na Twitchi docela přelidněno a že tak, aby si se nějakým způsobem asi dostal k tomu, aby tě někdo našel a aby ti tam chodil pravidelně, nebo aby ti tam chodil, tak je potřeba ta pravidelnost. Nebo mně to tak aspoň přijde. Myslím si, že já teď mám výhodu v tom, že prostě dřív jsem tady býval fakt často, ale ta vrstva, to je hezký. To je fakt hezká jeskyně, vidíte na to. Já jsem tady fakt býval hodně pravidelně a teď prostě nějací lidé, kteří... Tohle to bude hezká fotka. Kteří dřív sem chodívali, takže mě stalkují i prostě různě jinde. Tím pádem se sem dostanou nějak, že občas prostě se sem takhle zastavějí jinak. Ale zkrátka tak, no. Zkrátka bez té pravidelnosti podle mě se těžko nějak tam někdo bude extra často objevovat. Je to aspoň můj nějaký takový, moje nějaká představa o současné podobě Twitche. Tomu furt Gela s Meníkem říkají, abych zapl stream, ale já vím, že bych dostal za minutu ban. Ne, přece jen Maggie nejhodnější človíček na planetě. Ty a nejnehodnější, Maggie, prosím tě tebe. A nevím. Já si myslím, že proč ne, viď? Mě by taky třeba zajímalo, co tam kudíte všechno. Občas se tam zastavím někde u Gali, ale jenom moc informací od vás nepobírám, takže taky by mě zajímalo, jak to tam u vás vůbec vypadá, jak to tam probíhá, jak se vám tam daří. Jako proč ne na jednu stranu, no, ale záleží, že do toho nechce, tak se ti nedivím, no. Taky to není úplně pro každého. Přesedla jsem na komputer, no tak vítej z komputeru, Orkurkajs, no. Zdravím všechny na streamu a dobrou chuť vám všem. Ráně si pošušnějte na tom, co dobrého zrovna máte a vítejte. Ahoj Smire, ahoj Varwolfe, budeš vítán mezi nás, ahoj, ahoj. Třískový z Bakera vůbec neznám stejku. Že to jsem nikdy asi neměl v Bakerovi, jsem nebyl. Nedá se svítit. To mám asi za to, tak někdy tam budu muset taky zajít. Byl pravidelně, tak si vybudoval fanbase a teď se lidi vrací. Přesně tak bych to viděl, no. Přesně tak bych to viděl, Maggie. Právě koupil na Yetiho. Myslíš tam tu jeskyně, viď? Byla úplně zajímavá, no. Já souhlasím, a bylo to super, mě se to líbilo. Pravidelnost je jistě důležitá, ale podstatnější je kvalita streamu. Člověk může streamovat 24/7, ale když ty lidi nezaujme, tak nikdo koukat nebude. Máš asi taky pravdu, no, i když si říkám svým způsobem, že co mohlo někoho zaujmout u mě, že jo? Před nějakou tou dobou, když jsem tady prostě začínal, nikdo tady nebyl. A tak celkově, jo, že jako nic taky speciálního jsem tam nedělal, prostě hrál jsem na Tritonu. A nevím, co jsem tam kutil, možná jsem tam nějak ukazoval, dělal jsem tam nějaký prohlídky. Byly tak nějak asi všechny nějaký záležitosti, těžko říct. Ajko Příko, budíš vítán, ahoj, rád tě tady vidím. Není důležité, za kým lidé chodí, ale za kým se vrací, to mi přijde důležité. To máš pravdu, Dejbene, čověče, to je jako hodná věc. Docela vychytal tadyhle tu větu. Kam cestuju do Farlence a ještě dál svíty. Rozhodl jsem se jednoho dne, že ze spawnu se vydám směrem na západ a že dojdu až nakonec Minecraftu. Minecraftu je na souření 30 milionů a dál, nebo jakože víš co, 30 milionů od 0,0 na každou stranu, takový čtverec. No a já jsem se vydal na západ, takže
Takže tak, momentálně jsem někde přibližně v 8 milionech blocích. Takže ještě nás nějaká cesta čeká, ale tak nějak tady běháme a jezdíme na lodičkách a tak. Pokud nemáte u ručičky papání, dávám vám poukaz na zájezd do ledničky. Ty brďaté, super. By se mi hodil, že bych se teď šel zajíst? Asi ne, co, na cestě to asi nebude dobrý nápad. Nikdy neuplýval něčím a nestihl jsem to. To se omluvuji, že jsem to nestihl, ale vůbec nevím, čím neuplýváš, Megi. Jsem mohl říct já a to mám jen 61 follow, začal jsem v březnu 2019, no vidíš, a to je dobrý. Ten 2019, zase jestli to nějak nepřeháníš s tím streamem, že jo, jestli tam nejsi nějak extra pravidelně, tak to není špatný. Asi to, že jsi jeden z mála, co nenadává sprostá slova, slova, co tady víc než hodná atmosféra je tady. Tak to je možný, no, to budeš mít možná pravdu, že tadyhle v tom to bude asi nějaký výjimečný. No, to není úplně family friendly. Pravidelnost je jedna věc, ale pokud ani po měsíci to nevzroste ani o žádná celá jedna lidi na měsíc, tak na to fakt nemám, abych. No, tak víš co, asi to taky není pro každýho, no. Je jasný, že samozřejmě pravidelnost nebude úplně všechno, že někoho nemůže všechno zaujmout, ale tak hold, co se dá dělat. A ahoj Kidjoudelinko, vítej zpět. Nebo vítej sem, vlastně jsi na cestě ještě dneska nebyla, tak ahoj. Nebudeme se zlobit, já vím, okurkajzno, ale mě by to tady úplně hrozně moc uteklo. Teď já bych tady potom kvůli tomu neběžel celou nějakou dobu a to není fér. Já musím přeci běžet dál a dál, do hradu dále, aby to bylo. Já zůstala, protože mě Smir vydíral, já jeden. Tak u tebe zaujalo to množství projektů a přece jen dovednost v MC jako taková. Máš to lidem předat, ale když někdo tomu nerozumí a hraje na nulové úrovni, moc lidí to nezajímá. Teda zajímá až moc, když tam ze sebe dělají idioty a děcka to baví, ale myslím, že je lepší mít jako ty starší publikum a nečíst v chatu blbosti. Máš asi pravdu, Megino. Máš asi pravdu, protože co si budeme povídat, takový ty věci, jako když někdo tam potom hraje, se to jmenuje Bed Wars a takovýhle věci a ani neví prostě, jak se vykraftí nějaký krumpáč nebo něco, tak to je potom smutný. To souhlasím a to je spousta takových streamerů. Mě souhlasím s Dejbenem, Minecraft to už déle nehraje a sem chodím jen kvůli té komunitě a kvůli Smirovi, hashtag no homo. I kdyby hashtag homo, viď, jakože to si budeme povídat, nedá se svítit. Ne, každopádně je to moc příjemný takhle na vás tady vždycky narážet, to nebudu popírat. Moc si vážím toho, že sem chodíte i přesto, že jsem tady tak dlouho nebyl. Hele, skočím to nebo ne? Skočím to, Geronimo! Dobrý, vyšlo to. Vyšlo to, dáma páni, nejsem ještě zas tak na tom marně. A takovýhle skok ze skály, takovýhle kufr ze skály byl geniální. Je mi 22, tobě 22 stýku, jo, ty brďo. Další takovýhle obstarožní pán. Když je docela špatný říkat o někom, že je obstarožní, když je mladší jak já. Ach jo. Takže tě neotravuju, už jsem si říkal, že každý ho rád vidí, jestliže pomalu denně. No prosím tě, Víťo, tak však seš mezi námi, seš jeden z nás, tak se nedá svítit, to tam bys mě asi těžko mohl nějak otravovat. Zvlášť když takhle jenom píšeš. Mohl bys mě možná otravovat, kdybys mi něco říkal, ale vzhledem k tomu, že ty mi toho zas tolik nenapovídáš, že zas tak často se taky nevidíme, tak to není nějak moc v tvých silách. Nemáš, kdybys to stihnul, Víťo. Jak by si zareagoval, kdyby si umřel? Hle, byl bych smutnej, protože bych musel hledat svoje věci. Jsem dvakrát v této sérii umřel a vždycky jsem zatím svoje věci našel. Ale zase vem si, že dvě smrti na 292 dílů není zas tak příšerný, jo, že jako docela se mi daří neumírat a nějakým způsobem to vždycky zvládnu, ale nechtěl bych teď úplně tady, no, co si budeme povídat, nebyla by to sláva. Nicméně dávám si checkpointy na postelích, vlastně nevím, jestli víš, jak fungují postele, ale pravděpodobně jo, ale
když se na nich vyspíš, tak tam máš jakoby checkpoint a když by si umřel, tak se spawneš u té poslední postele. Já ty postele po svým vyspání, po každém díle se vyspím a tu postel tam nechám, takže mám vždycky checkpoint jakoby ze začátku dílu. To není zas tak příšerný, kdybych umřel, ale nadšenej bych z toho nebyl. Ani trochu. Když mě irituje, že to MC začal hrát každý větší variant, protože začal točit PewDiePie. Ale ono to nebylo jenom jim. A předtím 5 let nadávají, že to hrají jen děcka, protože licoměrnost. Nevím teda, co znamená licoměrnost. A je jedno z těch slov, který jsem asi nikdy nevyužil. Takže nevím fakt, co znamená. Ale jo, jakože svým způsobem začala spousta lidí hrát kvůli tomu, že to začal natáčet on. Ale zároveň, když by si se podíval na graf, jakým způsobem expandovala ta zájmovost, jakože ten zájem o Minecraft, tak už dávno před PewDiePiem, než to začal nějak hrotit, tak to hodně stoupalo. Už od té doby, jako co nějak začali řešit nějakou 1.13, 1.14, tak to tam hodně jako fakt stoupalo. Samozřejmě on tomu dodal ten boom, takovej ten velikej, ale když jsi se na to mrknul, někde si to našel na Redditu, byly docela o tom zajímavý články, tak vlastně svým způsobem on už se jako nějak naboural jenom na tu vlnu a ne, že by to jako vyloženě založil ten zájem, ten opětovný zájem o tu hru, ale když se na tom jako nějak trošku sves a tak, nevím, jak bych to dál popsal. Já mám dost času na to, abych tě otravovala, muhaha. No ty mě taky nedokážeš otravovat, taky máme spolu tak málo času, že jsi mě ještě nedokázala otravovat, tak já nevím. Nevím, jestliže mě ani Joudelinka nedokázala otravovat, tak nevím, kdo to zvládne. Stoupalo to díky lidem, co to táhají celou dobu, asi jak skočil skutečně Mango, Dokem, hlavně Bambo. Bambo, je výborný. Ale jo, jako no, máš pravdu. Jsi jenom Xuma, že jo, ten už má teďko taky přes mega. Což je prostě příšerný na to, že prostě hraje jenom Minecraft nebo a i něco jiného, ale myslím, že jenom Minecraft. Nikdy jsem nepochopil, že lidi nazývají MC hrou pro děti. Znám spoustu lidí, co MC aktivně hráli a pak říkají, že je to pro děti. Je to pravda, no, kurku. Je to pravda, je to zvláštní. Hold. Asi to bude tím, s kým se setkávají, viď? Že prostě jsou potom nějaký společnosti lidí, kteří to odsuzují, tak to začnou odsuzovat taky. Není důvod k tomu asi moc nevidím, protože a nevím, no, takže taky to není tak u každýho, viď, ale nevím. Já jsem od něj nikdy nějak neodešel, takže nemůžu to asi posoudit. Vždycky jsem ho měl jenom rád. Já si myslím, že MC není hra pro děti, to jednoznačně, no. Kdyby byla, taky nehraje tolik dospělejch. Přestože chlapi si vždycky hráli jako děti, je to tak, to já dělám rád. Tak bych MC nazval hrou pro ty, kteří chtějí rozvíjet kreativitu. Tak bych to nazval, no. Tak nejenom, víš, je tady potom spousta těch miniherních serverů a takových věcí, kde lidi fakt, nebo kde spousta lidí tráví prostě ten svůj volný čas. Cikolik teďko bývá návštěvnost na Hypixelu. A je tam spousta lidí, kteří hrajou fakt vyloženě jenom na tom Hypixelu. Nejenom asi svoji představivost, no, jako je to asi i hra o něčem jiným, ale je to spíš hra, ve který si můžeš najít to svoje, no, ve který máš fakt možnost hrát to tak, jak chceš. Já to už jsem řešil, vlastně námhle Megýho příspěvek. Tam hraje i Ark, ne? Hele, je to možný, Green, ne? Mně celkově lidi z Minecraftu hodně hráli Ark. Byl nějak tak v začátku, že to Ark nějak vůbec být populární, aspoň trochu, tak tam docela dost to hrotili. Vítej zpět, Stepardosy, ahoj, ahoj. Tak doufám, že ses tam pořádně prošel a provětral, že tě pejsek vyvenčil a vítej. A za některým lidem nevymluvíš. Je to tak a hlavně asi nemá moc smysl jim to vymlouvat, jo. Že to obvykle bývají takový ty lidi, kteří se za tím názorem budou dost stát, i když to nebude úplně pravdivý. Jsem teď koukal, tak Ark nahrával naposledy v roce 2016. Vidíš to? Tak to je teda věc.
já nevím, no, jak oni to tam mývali, ale 2016, možná i 2015, že už jako nějak začínali. Já jsem doposud dítě, tak ať si říká, kdo chce, co chce. Minimálně v duši. No, v tý asi jo. Říkám, že mi papírově je 25, protože... Já furt říkám, že mi papírově je 25 let, protože myslí, že je mi zhruba 15. Tak. To se nedá asi svítit, Jane. Aspoň seš takhle dlouho mladá, jen si to užívej. Přijde, kdyby ti bylo 25 a říkali ti, že ti, nebo typovali, že je ti 40. Si myslím, že bys asi z toho nebyla tolik nadšená. Dobrou noc, svíty, hezky se vyspí. Třeba ve škole daří, nám utíká a pak staneš třeba nějaké pěkné známky. A ahoj, rád jsem tě viděl a poznal. Poslední dobu mi hodně baví i to, sice stagnuje, když vezmu, že táhne teprve na dva melouny, ale ta jeho hravost je obdivuhodná. To souhlasím, Megino. Já třeba jsem měl vždycky hodně rád beat-upse. A jsem strašně rád, že začal zase v poslední době natáčet ten svůj single. To je zkrátka série, která je naprostá srdcovka pro mě. A tak, sice teďko poslední pár dílů mám zatím jenom uložený, že si je musím někdy pustit, ale je to jedna z mých nejoblíbenějších asi sérií. Ale o tom už jsme se určitě někdy bavili. Tak typoval. Asi není dobrý nápad moc ponocovat, že? Když mám zítra vstávat v 5 hodin ráno. Jestli máš zítra vstávat v 5 hodin ráno, Vítěl, tak už by si teďko měl jít dávno spát, aby si naspal aspoň něco. Je to tak, Megí, člověče, začal před, já nevím, no, je to tak 2 měsíce zpátky, si myslím. A je to super, jako on je hrozně šikovnej na to stavění, mi přijde, že na to, že začínal taky, jakože nic moc extra nestavil zajímavýho, jako stavil vždycky zajímavý, ale vlastně začínal jakoby od nuly, tak úplně super, se hrozně líbí ty jeho stavby, hrozně se vypracoval tadyhle v tom, je vidět, že má hrozně moc nastavěno už. Si Minecraft rád zahraju a to je mi 22, si někteří řeknou, že je mi 30, nebo dokonce 16. Ale mě taky všichni typovali před pár lety na 30 a zároveň některý mě typovali na nějakých taky 15 nebo tak. Že, já nevím, no, to se hodně nedá svítit, každý mu je jinak. Raději, ať mi typují 40 než 12. Tak jako kdyby ti typovali 12, tak je to divný, Jane, no, to si budem. To je v pohodě, mě zase říkají, že vypadám jako feťák. Na jejich názor kašlu. No, nedá se svítit, Menixy, nedá se svítit. Každý nějak vypadá, že ano. Já třeba vypadám tak, jak vypadám. A tohleto moudro je moudrý. Tak, až když nenaspím nic, letíš ke mně betonem? Neudělám nic, Vítě, vůbec nic neudělám, protože já taky budu vstávat a budu rád, že vstanu sám. Vstávám ve 4. No, to teda žádná sláva, stejku. Tady vstávat, nic extra. Ti moc nepřeju. Tak to by si ale taky měla sít spát, ne? Aspoň trošku vyspíš. Třeba hodně baví Pedro, vidíš ty, od Pedra jsem neviděl nic, tak od nějaký třeba 110. dílu. A do té doby mě to hodně bavilo, ale pak už jsem nějak přestal mít čas a v té době sleduju prakticky jenom zahraničí. Nemá co nabídnout. O MC toho moc neví a když už něco, tak píše Gale, aby mu poradila. No, vida. Nevím, no, těžko říct, já jak říkám, jeho jsem nesledoval už hrozně dlouho. Ale musím uznat, že dřív mě bavili ty jeho let's playe. To byla vždycky sranda. Sranda je mé pravé jméno. Tak to jo, ale nejsem si úplně jistý, jestli si to budu pamatovat. To takový, že já si dost blbě pamatuju nějaký jiný nicky než ty, který tady skutečně máte. Je pravděpodobný, že ti budu říkat stále stejku. Nějak nebude otravovat. Jestli chceš, abych ti říkal Stando, můžu se o to pokusit, se to nějak naučit a vštítit si to, že seš takhle. Ale uvidíme. Třeba se podaří ti říkat Stando.
Ale dáme páni, neměli v 1.7 náhodou fixnout takovýhle divný generování biomů? Jako třeba bažinu, která je uprostřed pouště, a hlavně bažinu, která má třeba tak 10 pixelů. Prosím vás, teď to má fakt ten nejmenší bažina na světě. Jako dáma páni, to mi prostě nevymluvíte, takhle malou bažinu jsem v životě neviděl, obzvlášť ne na velkých biomech. Já tuším, že tady mám zaplý velký biomy a tadyhle to je skutečně ta nejmenší bažina, jakou jsem kdy viděl. Tak, oáza, tam jste prostě oáza klidu, nedá se svítit, tato oáza je oázou. Bažinová oáza, je to tak, screenshot, je to jasný, ten byl potřeba. Vám, že takovýhle stačí, mě přišel docela hezký takovýhle. Pěkně z vršku, protože nikde jinde ji asi nedokážu nějak zachytit celou. Já neříkám, že to není sranda, ale nemám čas sledovat videa, co mi nic do té hry nepřinesou. Já to mám taky takhle, no. Proto jak říkáš, sleduji jen zahraniční scénu, jak menší promo i meník se vytáhl ohledně IG Farem. Jo, to je mi jasný. Já jsem docela občas viděl nějaký informace o tom, že zase nějaký Iron Golem farmy vznikají. A nic jsem teda neviděl, přiznám se dobrovolně, ale viděl jsem nějaký náhleďáky a jsem informovaný o tom minimálně, že do toho docela dělá, no. Což je dobře jenom, to mi přijde hrozně fajn. Máme někoho tady nás, kdo se vůbec nějak zajímá o takovýhle asi jiný techničtější věci. Sýr. Jo takhle, sýr, já jsem určitě zase mrknul. Dáme páni, měli jsme to zkontrolovat už předtím. A vždycky mrknu na těch fotkách. Nejvtipnější je, že to není obyč zelený biom, ale bažina v poušti. To je prostě úplně nesmysl, no. Krásný to Spine Chunk. Bohatě stačí. Asi Slime Chunk si chtěl říct. A... jo, a myslel si tím jako, že se tam budou spawnovat slimeové, víš? Vlastně v těch bažinách se spawnujou, když je nov. Jakubisko, děkuji mu za follow. Vítej do TKK, ať si ten mezámi líbí. Ještě někdy dorazíš. Buď na stream, nebo kam třeba jenom tak na pokec. Tam, že nám taky tady něco povíš hezkýho. Hezkýho, pěknýho. Se máš třeba dneska, nebo tak? Vítej. Váza a Yetiho koupelna. Znamení? No. To je možný. 299. díl, dáma a páni, už jsme dost daleko. Tady můžeme čekat asi cokoliv. Hele, 43,5 hodiny, no gratuluju, Víťo. Nevím, jak si toho dosáhl, ale gratuluju. A vítej do klubu 43 hodin plus. Ten batůžek je živiální, jsem rád, že se ti líbí. Jsem se snažil ho udělat nějak tak, aby vypadal hezky. Aby hlavně vypadal trochu jako batůžek. Tak jsem rád, že aspoň to takhle někdo poznáte. Bude něco speciálního ke kulatinám? Okurkajzno teoreticky by mohlo být, ale nebude. Relativně nedávno jsme ukazovali souřadnice. Zas tak dlouho, co jsme to tady nějak odhalovali. Když se podíváš na YouTube, tak nebo jako časově to je dlouho, ale dílově je to pár dílů zpátky. Tím pádem to momentálně ukazovat nebudeme, ale při dalším roce, při výročí od vydání se na cestu, tak budeme souřadnicovat a musíme zjistit, kam až jsme došli. Jo, Meník má hodně velké znalosti ohledně IG Farem a celé je to jeho koncept, je naprosto skvělý. Jen je škoda, že lidé, co dělají technické a zajímavé videa s MC, nemají pozornost. Je to pravda, no, je to docela velká škoda. Že stejně potom, když někdo něco staví, tak vykle kopíruje právě od těchto těch lidí ty věci. A nějak ani se to nenaučí, že jo, tak prostě jenom to kopíruje. Pak hledá náhodně a je to škoda, no. Jenom to prostě najde a nic jiného ani nesleduje. Nedá se svítit, to prostě tak. Co třeba v rámci takového hezkého výročí dát nějakou soutěž o zlatý redstone? Jo, že bychom dali soutěž o zlatý redstone, jo. To bychom možná mohli. To bychom možná mohli na té 300, tak uvidíme.
Čo jsem přišel a kedy budeš ještě streamovat? No, přišel si o celou cestu do Farlandsa ještě dál, pokud si přišel dneska úplně poprvý. Si přišel o 299 dílů do té cesty. Si o to, jak jsme se vydali na cestu, jak jsme běželi a jak jsme došli až sem. Nic extra si nepřišel, přišel si zkrátka jenom o to, jak jdeme dopředu, na západ a dál a dál. No a jinak jsme byli předtím na Tritonu, kde jsme kopali houbičky, takže nic extra speciálního, záživného. Dneska se nedělo zatím. Ale přišel si o svampovou oázu v poušti a o Yetiho koupelnu. Nicméně Matesi 73, tobě převelice děkuju za flow. Jdi do TKJK, doufám, že mi známý bude líbit, že někdy přijdeš, když flowuješ a hej, ahoj, ahoj. Dám ti ke kulatinám slavný poukaz na zájezd do ledničky. Prděl, zájezd do ledničky bych dostal, jo. Co přesně pro mě, já se pak asi stejně budu muset ještě zastavit do ledničky. Jestli tam není nějaká doba, kterou bych mohl dát. Jste mě úplně nalákali. Já na mobilu hraju Blockcraft, co jako MC. Blockcraft, jo. Já vím, že bylo hodně nějakých takových napodobenin Minecraftu nebo který byly trošku podobný tomu. Ale Blockcraft zrovna asi neznám. Jedej ke kulatinám sráz? No, kdyby na to bylo nějak víc času, tak bychom mohli, ale my máme zase víkend nějak zabraný s čudelinkou. Členný plán, takže tak. Bude muset zase někde, na někde vydržet asi. Nebo snad vydržat? A mohli bychom zítra udělat nějakou soutěž o zlatý redstone. Ale nejsem úplně nějak obraze a nic mě nenapadá. Bylo by to pravděpodobně něco s biomama nebo s tím, kolik potkáme zlatých prasátek nebo něčeho takovýhle. Si to užijte. Provedeme, Jane, provedeme, moc děkujeme. Už to mám. Zítra se bude soutěžit o zlatý redstone, jak říkala Joudlinka. Vymyslela to dobře. A bude se zítra soutěžit o zlatý redstone v tom, kolik potkáme zlatých prasátek. Na začátku dílu si zítra tipneme a na konci bude vyhlášení. Budete to moc počítat i se mnou, případně budete mít i záznam, abyste mě mohli utvrdit v tom, že neumím vůbec počítat. A tak, co vy na to? Já si myslím, že to bude docela ideální soutěž. A tím pádem vás poprosím, aby kdo budete mít zítra zájem soutěž, jste dorazili zítra, nebo pozítra. Vládneme zítra cestovat, Joudlinko? Asi jo, to bychom mohli, že jo? Tak zítra bychom pravděpodobně mohli soutěžit. Asi jo, zítra. Dohodneme to na zítra, dámy a páni. To znamená, že zítra vás poprosil, kdo budete mít zájem o to vyhrát zlatý redstone, tak doražte někdy před 20:30 tady na ten stream a my tady s Joudelinkou nějakým způsobem vymyslíme, jak to udělat. Jak to udělat a jak si vás zapsat tu a budete pořádně mít možnost se takhle, si takhle vyhrát zlatý redstone. Každopádně, Mikey, moc ti děkuju za dvouměsíční subscribe. Zdarec Redstobodr, ahoj ahoj, již vítán mezi nás, jak se máš a moc ti děkuju, moc si toho vážím, že takhle pokračuješ v dalším subscribeu. A Mikey, ahoj Perinou Grandou, moc děkuju. Hlavně to neposílej českou poštou, to se neboj, to neprovedu. Ale co se týče zlatýho redstone, já si myslím, že je to dobrý nápad. Bude se zítra typovat někdy před začátkem cesty, anebo možná ještě během začátku cesty. Nicméně bude dobrý, abyste, kdo budete mít zájem, sem opravdu v tadyhle tu dobu dorazili. Takže tak, kdo to nebudete vědět, máte smůlu. Jestli tak to nakonec vyhraje nějaký Tritonian. Jako vždycky, vyhraješ to, ty se vsadím.
Kolikže to říkal, ve 20.30 se začíná s cestou, Jane. Znamená, že když dorazíte, řekněme, nějakých 20.15 nejpozději, tak bude úplně ideální. V takovou dobu už by se nejspíš mělo typovat a mělo by to být v plným proudu. Čus, vy jste dva jediný streameři včera, kteří streamuje MCT a Herdin. No vidíš to. To se na to všichni ostatní vyprdli, jo, prosím tě, teď tady bývá vždycky tak narváno na tom Minecraftovém Twitchi. Minule jsem tady koukal a nestačil jsem valit bulvy normálně, tady bylo nějakých 45 lidí, kteří streamovali Minecraft. Tam všichni měli třeba 0 až 1 člověka, kromě teda prvního řádku lidí, kteří tam měli tak třeba kolem 10. Ale se na to takhle všichni vykvajzli, jo. Jsou mě ale věci. Znamená DPD? Jo, nevím, čověče. Ale vím, že je to nějaká taková ta zásilková služba. Ale dneska v klidu celý týden jsem nějaký unavený po práci, možná málo piva. Ale jinak fajn, jak u tebe. Ale já jsem teďko byl právě taky nějaký utahaný. Já jsem... Ale schrám jsme našli, super. Já jsem teďko se dvakrát za sebou vrátil nějak úplně totálně pozdě. Jeden den v jednu v noci a v druhý den nějak kolem 8:30, takže jsem nebyl vůbec schopný se sem nějak zastavit. Ale dneska už to konečně vyšlo. Takže lepší jak nic. Aspoň někdy, když už nikdá. Skopeme pěkně tyhle ty nesmyslé. Se podívám, jestli tady máme nějaký zásoby, které by nás mohly zajímat, nebo minimálně mě, jestli vás to zajímá, to už nevím, to už je asi jiná otázka. Ale zásoby veškerý mám, že můžu asi nahoru. Asi nemá ani smysl to tady dál nějak prodlužovat. Jde se. Docela hlad, ale musím dojet ofenzívu. Tak doufám, že si potom něco dáš, Milde, až dojedeš. Nehraju žádný mod, mate si. Počkej, ty myslíš, jaký mod, jakoby jestli survival, kreativ nebo tak, viď? Hele, hraju, dejme tomu takový survival. Takový special survival, kde jsem si nějaký věci trošku přenastavil. Mám tady například to, že nemůžu mačkat inventář, to znamená, že do inventáře se podívám pouze pomocí krafťáku, že se podívám prostě do krafťáku nebo do nějaký bedny nebo do nějaký envily a do takovýchhlech podobných pitomostí. Počkejte, tamhle je východ. Musíme tudy. A nemám tady hunger bar, znamená, že se dojídám, nebo že když dostanu damage, tak se musím dojít zlatým jabkem, který mě rovnou dohýluje. Zlatý jabka získávám za zabití 3 prasátek. A tak, a to je asi všechno. Tady mám nějak pozměněno, pokud se nepletu. Mám tady nějaký textury pozměněný. A to jsou pouze textury. Tak to ti dávám budík. To si dávám budíka na 20.00, pokud neusnu na další cestě. Tak doufám, že se zastavíš. Bylo by to ideální. Smír bude jednou slavný, cítím to v kostech. Ty brďo. To máš ale docela bujný kosti. Nejsem si jistý, jestli bych chtěl mít v kostech nosy, ale tak jako proč ne, no. Proč ne? Třeba to k něčemu slouží. Využíváš to často? Kde jsi mě přeskočil? Nedá se svítit, Jane. Nedá se svítit, teďko jsem se soustředil na pyramídu. Jestli chceš, můžeš to tam hodit znovu. Peníze jsem odevzdal a frčím objevovat zase řecké bája mýty. Papa, tě ti daří, Mikey? Mám, že tam pořádně pochodíš a ahoj a moc ti děkuju. Kdyby náhodou, tak dobrou noc. Aspoň nechali Minecraft profesionálů. No jestli Herdin je úplně profesionál na Minecraft, kdybych ho chtěl nějak podceňovat, ale asi v tom nemá nahráno, tak zase nějak extra moc. Ale těžko říct, že jo, co se týče, vím, tak tam hrál nějaký ten RL Craft. Ani nevím, jako úplně o co se jedná, já to nikdy nehrál. Ale v tom asi bude trošku profesionálnější, než já vůbec netuším, o co se jedná, takže tak. Jak se s váma loučí, dobrou noc, Tando, hezky se vyspinkej. Všem přeje dobrou noc a užijte si stream. Tobě též krásnou dobrou noc, doufám, že
doufám, že se zase tady někdy ještě uvidíme. A co se týče dnešního tvýho příchodu, tak moc děkuju za sub, moc děkuju za follow a paparapapa, ahoj ahoj a dobrou chuť, a třeba k obědu, k snídani nebo k večeři. Řekl, že dominuješ ty, a no, v chození asi jo, no. Kolik toho asi hned tak někdo nenachodil. Ty říkáš na ten mod, co teď někdo, nepamatuju si kdo, teď udělal do survivalu, i náhodně padají itemy z bloku. Ale to ani nemusí být mod, to může být normálně jenom, jak ono se to jmenuje, ne, resource pack, taková ta věc. Datapack, přesně tak, tyjo, torrent to úplně vychytal, chytrej. Chytrej torrent, děkuju moc za připomenutí. Může být nějaký jenom tak datapack. Že v tom to jde, v tom si jde hrát právě s dropem bloků a všeho možného, ať už s mobů, s itemů nebo s čehokoliv, co zabiješ nebo vykopeš, tak. ...907 tě neláká? 907 to bude asi něco na mildu, že ano? Je, z konverzace s ním. Ano. Momentík, vrátím se později, mám nějakou práci. Jasné, Jane, tak ať se ti to podaří. A budeme se těšit na pozdější tvůj návrat. Ahoj, ahoj. Já se vám omlouvám, že jsem si takhle tady škytnul. Nevím, jak se to stalo, asi se budu muset napít. Se taky napít, ať dodržujete pitný režim. Tak jo, já jsem si dal pěkně vodu. Jde se dále, SMP server neboli survival multiplayer, existující přes 6 let na stále stejné mapě, je to server s whitelistem momentálně šítající 13 hráčů. Přesně tak jest, okurkajzno. To je přesně Triton. Nějakou dobu existujeme a hrajeme stále na stejné mapě, hrajeme survival a máme whitelist a máme 13 hráčů, momentálně teda máme ještě k tomu dva na zkušební době. Zkušebno. takže tak no, takže to je přesný popis Tritonu, řekl. A že by si tam dali ještě dodat nějaký další informace, ale to je to tak. Novější? Jo, takhle, to je stále na ty tanky, jo, ano, asi. Poval. Byl v tancích se tolik nevyznám, ačkoliv se mě Milda snažil velmi častokrát nějakým způsobem poučit, co se tanků týče, tak stále jsem v tom velmi neznalý. Asi je dost pochopitelný vzhledem k tomu, že jsem to nikdy nehrál a sledoval jsem to jen pramálo párkrát u Mildy. Takže tak, no. Krátka o tom nic moc nevím. World of Tanks, přesně tak. Kajzno, přesně tak. Jsou to tankisté. A teďko je Griffina písnička. Teďko konečně už nám tam naskočila, tak jsme se přece jenom dočkali Kefeo, co ty na to? Správný čas na správném místě. Ahoj, Mefiojku, ahoj, ahoj. Pojďte všetci World of Minecraft. World of Minecraft i tobě. Minecraft nám všem. Je to tak, Efeo, no, je to tak. Celá pěkně to utíká, tato dnešní cesta zase. Se 21.39, se posledních pár nocí před námi. Velké špatné nálepání, jak to může takhle utíkat vždycky? Já to nějak úplně nechápu. Tadyhle máme další oázu, podívejte se na to, přátelé. Má znamenat, teda ono to sice pokračuje tamhle, ale je to taky taková, dejme tomu, oázka. Je dokonce jenom jeden stromek pár kytičkama, taky hodný strůvek. Se asi u něj i vyfotím. Já bych tam měl tu ne růžičku. Snek vyfocený.
provedeme. Fotku. Musím se tady nějak hezky sled. Tak, proč ne? Takhle třeba se třema slepičkama, to vypadá jako hodnej screenshot. Dal jsem ti hosta, tak to dvojtečka, tak děkuji za hosta. A ano Jaro, půjdu potom ještě na Triton. Se tam ještě zastavit? Mám tam ještě nějaký nedodělky. A jak moc pokročíme, ale chtěl jsem tam s Judelinkou vyobchodovávat nějaký nůžky. Protože ve vyšších verzích už není možný získat Silk Touch na nůžkách s Unbreakingem, nebo pokud vím, tak to nejde získat. Nejsem si tím teďko stopro jistý, jestli to nějak nevrátili. Ale minimálně to dřív nešlo. Teďko myslím, že to taky nejde. A tak bychom si chtěli získat nějaký do zásoby, abychom po přechodu měli možnost si pěkně Silk Touchovat nůžkama a být spokojení. Jenou dobrou všem, jo, dobrou noci tobě, Stando, se vyspí a ať se ti daří. Ahoj, ahoj. Tak, styky úplně asi sebou tahat nepotřebuju. Naopak, jak na to koukám, tak by to chtělo, abych sebou začal tahat nějaký další dřevo. 49 dřeva není úplně nejvíc. Jsem měl u sebe i víc dřeva, nebudu vám říkat, že ne. 49 je opravdu takových dost marných. Podívejte se, co tohle je za nádherný krajiny. To je paráda. Mějte na to. Tak, takhle si to vyfotím. Máme zase nějakou památku takhle někdy do deníčku. Co ty, Mefiojku? Jak ty ses měl? Dneska, jak pak se ti dařilo? Co tobě, Jaro, vůbec? Jak pak tobě si taky vedlo? My jsme tuším tak ještě dneska nespovídali. Pak vám, jak pak jste měli dnešní den, se nějakýho třeba utíkání týče? Se teda byli někde v práci ve škole? Jestli vám to utíkalo, nebo jestli se vám to táhlo? Mě to třeba dneska docela utíkalo. Byl to pěkný den dnešek. Víme, jak bude utíkat zítřek, ale doufám, že taky nějak aspoň trošku rychle, protože vypadá, že bych mohl mít nějak tak trošku co dělat. Peče, Torrentí, pana Číče tady teďko v poslední době neviděl u sebe. Ale někde tady určitě bude pobíhat. Myslím, že bude asi u táty. Jo, fajn, celkom to šlo, zítra pátek, co bych ti přát. Ale to je ideální. Souhlasím s tebou, pátek mám taky rád, se na něj moc těším a bude to ideální. Celá fajn, a pátek a za chvilku bude Halloween. Pravda člověče, kolikátýho je Halloween? Ten je někdy ale až v říjnu, ne? 30. října. Co takovýho? To je ještě v pohodě. Jestli až 30. října, tak to mi nijak extra nevadí. To je docela v cajku. Ano, brž. 30. října. Daleko. Ještě nemusíme nijak hrotit přípravy na skávání mobů. Kolem dušiček. Jo, tak nějak, no, tak nějak. Naštěstí ta práce utíká rychle. Díky bohu za různorodost práce mé. To chápu, no. Radost, ta je dost důležitá. Jsem dost takhle spokojený, když mám různé věci na práci. Dneska třeba právě díky tomu mi to dost utíkalo. Polovinu dnes jsem projezdil v autě, tou polovinu jsem nějak zvládnul dokutit a vyřešit všechno, co bylo potřeba, takže za dnešek jsem byl velice spokojený se svým konáním. Ačkoliv to byly kopičinky různý, který byly potřeba, tak myslím, že aspoň jsem všechno stihnul. Do 2. listopadu. Já si myslím, že to je nějak 30. dobra. Že toho pana Louvína. 30.31. nebo tak nějak to bude. Já máš auto nějaké Ferrari? No jednoznačně, já mám krásnýho, úplně úžasnýho Roomstra. Takže tak.
je takový jakože, není úplně to nejživější. Tak jakože někoho předjet, tak přijdejte s tím, že ho spíš jako třeba nepředjedete. Nestěžuju si, že to nenutí žádným kopičinám. A tak. Páně, není to moje auto, je to firemní. Takže taky není nic, že bych si to já úplně chtěl pořizovat. Je to naprosto ošklivý auto, takže to bych si představit i jako něco hezčího. Je Ferrari, ty. Ferrari, tak to bych šetřil asi nějaký ten pátek, no. Tahle mé šetření spočívá v tom, že jim na novou střechu, že tady bude muset asi nějakou chvilku pojít. Budu spát, dobrou noc, Vítě, hezky se vyspím, ať ve škole utíká. Mě nějak zvládneš, si potom volné odpoledne. A paparapapá. Smíre, rozhodně dobře doraž do konce cesty. Moc děkuju, Vítě, moc děkuju. Smrt není v toleranci, souhlas, taky bych ní nebyl úplně nejnadšenější. A jestli se ti stane, že zemřeš, tak si pro tebe tím betonem doletím. Pravdu jo, Brďo. Myslíš konkrétem? To jmenuje v Minecraftu ten novej beton. Hele, hra? Nějak tak, nezvládnu to. Nějak tam úplně od tebe přečíst, Herrera i tobě. Nás v podstatě naschle, dá se použít jako ahoj. Tak jo, papa, dobrou noc, Vítěho, hezky se vyspínkej a ať se ti daří. Ahoj. Ford? Ford Pinta? Znáte někdo Ford Pintu? Někdo neznáte Ford Pintu? Tak si tady někdy budeme muset na streamu zase zahrát koníky. Jsme dlouho nehráli koníky na streamu, takže řekl bych, že to bude nutná záležitost, se kterou se nebude dát dělat nic jiného, než že vám ji budeme muset zase někdy ukázat a že si budeme s Joudlinkou muset zase někdy zahrát koníky. Jste tady vůbec někdy na konících? Koníkovali? Jak dlouho hraju obecně Minecraft? Myslíš jako kolik v něm mám nahráno? A nebo jak dlouho jako od kdy? Kolik let třeba? Ale hraju ho od jako pradávného roku, já nevím, začal 2009 nebo 10, mám to v popisku streamu tuším napsaný i. V době jsem tam měl pár nějakých kratičkých pauziček, ale řekněme, že od nějaký bety 1.7 ho hraju fakt úplně bez jakýkoliv pauzy. A od té doby, co jsem na Tritonu, tak hraju na Tritonu, kde už mám nahráno 0,88 roku. A hraju tam po dobu 6 let. Po 6,5 roku skoro už. Takže docela jako dlouho, ty brďo, teď jsem vůbec nedával pozor a ještě tam stihnul zachránit. Já to ale šikula. Ford Mustang, hele, tak Ford Mustang, to je naprostá klasika, to je naprosto nádherný. Se nedá vůbec na tom nic vytknout. Kdo by nechtěl? Kdo by nechtěl stepardosy? Jsem to napsal, nevím co si napsal, ale s Mustangem se nedá nesouhlasit. Tak jsem to dobře. Od kdy let? Jakože od kolika let hraju Minecraft? Prosím tě, to vůbec netuším. 2009, to by mohlo být, já nevím, to by mohlo být nějakých 15. Řekněme, z minus, to by tak mohlo souhlasit, ne? Asi od 15 to hraju, já nevím, těžko říct. Máš i YouTube channel? Mám i YouTube channel, dávám na ní záznamy z těchto cest? Nedávám tam žádná další záživná videa nebo cokoliv takovýho. Jiný co, tak stream, to je můj hlavní
biznis tady na, na tom, na online světě. Ale dávám tam záznamy z nějakých text, z nějakých cest. Ne z nějakých, ale ze všech cest. Pokud by tě zajímalo, jak se cestovalo a před rokem, rokem se necestovalo nijak, protože to byla pauza, ale by tě zajímalo, jak se cestovalo třeba na začátku, tak se na to můžeš podívat. A určitě tam se dozvíš spousty nejich zajímavých drbů, jak to tady probíhalo dřívá věc. To je písnička, tak si ji poslechnu a jdu spát, tak jo. Tak, když ti dohraje, tak pak přeju dobrou noc a příjemný požitek z písničky. Zpět s třemi rohlíčky, o, dobrou chuť, to je namazané pažitkovým pomazánkovým máslem, super. Parádička, EU. A šunkou od kosti. Jo, já jsem si říkal, proč to psal původně. No takhle, původně jsem si říkal, proč to psal kapslokem. No, prostě mazánkové máslo. A dobrou chuť přeju, opravdu si pošmákni. Já si pak taky asi budu muset ještě něco dát, než budu spinkat. U dobrotu by to nejspíš jelo. Dobrotu, anebo snad Dorotu Máchalovou. Třeba by něco dobrýho upekla. Myslím, že ta toho moc nepekla, že mi toho linka peše mnohem víc. Jdeme papat se směrem. Tak jest. Až se jdeme projíst. Já si myslím, že to naprosto stačí. Jsem zvědavý, čo mi 29.9. přijde za Gmail. Tak nevím, jestli ti přijde úplně Gmail, já to posílám ze seznam e-mailu. takže tak. Ale uvidíme, no, uvidíme. Moc času nezbývá, takže tak. Víme, uslyšíme, jistě se to brzy dozvíš, už jenom pár dní. Máš to, tuším, že je to v neděli, viď? Ten den D. Tam subscribe. Tak děkuju, máte si. Děkuju. Doufám, že se tam taky někdy třeba podíváš na nějaká ta videa. A nějak říkám, nic tam nevydávám nějakého speciálního. Chceš na cokoliv zvědavý, tak doporučuji spíš být tady na Twitch. Tady to budeš mít jednak živě a rovnou tady budeš moct se mnou i komunikovat a nejenom takhle třeba na něco reagovat opožděně do chatu. Je to takový asi příjemnější. Provozníš ještě Songry Quest? Nesprovozním Songry Quest. Nikdy jsem ho neměl a ani ho neplánuju. Býval jsem tady občas na dubstepu. Čas předtím ještě na Plug DJ. A tam jsme takový nějaký písničky pouštěli, ale poslední dobou jsem nějak docela od toho upustil a většinou tady bývám spíš takhle bez pozadí. Je pro mě takový asi, já nevím proč, ale příjemnější. Teda ne, že nevím proč, já vím přesně proč to je pro mě příjemnější. To z toho důvodu, že pokud si pouštím písničky třeba na YouTube nebo kdekoliv jinde, tak mi to trošku laguje hru. Tady třeba na cestě to není tolik znám, protože tady přece jenom tolik tou kamerou nehejbu a nedělám nějaký ulišárny, ale když jsem na Tritonu, tak je to strašně znát, pokud mám zaplay YouTube. A tak. Protože jak hraju takhle na tom noťasu, který si budeme povídat už na svá léta odsloužil, tak není to úplně věc, kterou by to nějak ve velkým zvládalo. Písničky. Takže na písničky si pravděpodobně budeme muset počkat až někdy do doby, než tady budu mít nějaký řádný počítač, kterým se bude dát streamovat ve velkým. A tak. Nicméně i to je záležitost do budoucnosti, na kterou si budeme muset ještě nějaký ten pátek počkat. Jak to tak vypadá. Ale vidím to dobře nebo špatně? Tady není žádný kovář ani kovaříček. Hm? Nedá se svítit, jde se dál.
Dá ti něco Nargon? Ano, něco mi to říká. Dal nějaký modpacky, ne? Nebo něco takovýho. Máte si. Když jsem ho nesledoval, ale to jméno znám, setkával jsem se s tím jménem docela často, ale že bych ho někdy sledoval vůbec tak nebylo. A myslím, že to byl nějaký modpacker. Dívej, dáma páni, dá se mi to, nebo se dnešní cesta skoro nespozdila? Máme 21:56. Zbývá nám přibližně 5 minut světla. Vypadá úplně ideálně, že jakmile dojdeme, tak jakmile bude 22:00, takže akorát dojdeme. Dneska to bude výjimečně úplně přesně na čas. Dohajan, dobrou noc, Tepardosi, hezky se vyspínkej. Ať se ti daří, krásnou dobrou noc, dobrou chuť a třeba zase někdy zítra. Kdo ví kdy. Páni, náma páni, kdo jste tady třeba předtím nebyli, nebo kdo jste nedávali pozor, jste dorazili později, teda koukejte dorazit ve 20:15 nejpozději na stream, pokud máte zájem o zlatý redstone, bude se o něj soutěžit, ve 20:15 přibližně začne nějaký typování toho, kolik prasátek zlatých prasátek celou zítřejší cestu uvidíme a výherce získá zlatý redstone. Je velice prestižní záležitost, dost tak často se oni nesoutěží, takže doufám, že to vyhraje někdo to typne hodně blízko. Podívejte na tu ravénu, úplně zajímavá. Bude to na čas vzít si můj lék? Ideální, Kefeo, ideální. Ižto. A docela se to posunulo, já myslím, že jsi se ho dřív dávala takhle na svou písničku, ne? To se pletu. Mody pod lupou jsem viděl všechny. Fakt jo. Vůbec ani jeden. A slyšel jsem, že to bývalo dobrý, ty jeho série, hlavně natáčel fakt často a dlouho. Ve svý době, takže... Takže jako asi na tom něco bude. Už si někdy našel dvě trhliny v sobě? Dívil by si se u Kurkajznu, ale našel jsem dokonce i tři. Mám to dokonce někde na nějakém náhledňáku takhle na YouTube, takže když by ses tam, bys to tam nějak našel, tak určitě si tam potom můžeš i proklikat do té části videa a zjistit, jak to ve skutečnosti vypadalo, a bylo to několikrát. 22 hodin mám inzulín. Jaj, tak to jo. No tak hlavně. Hlavně není nezapomeň, Kefeo. Aspoň ti ho takhle můžu připomenout zase jednou. Ahoj, Kiverčo, budeš vítána, ahoj, ahoj. Rád tě vidím, jak se máš? Jak se daří, doufám, že dobře. Jsi měla dobrotky dneska třeba? Jsi tak váš pěkného večera? A tak, a vítej. Dáma páni, kde se na to už začíná být docela tmavo. To ne ani tak tmavo, už začíná sluníčko pomaličku, ale jistě se blížit k horizontu. Ne sice asi k horizontu událostí, ale k nějakému horizontu, který je tady takhle přede mnou, se začíná blížit. Což znamená, že jsme měli najít nějaký blízký strom, kterýž to není tamhletím tmavým dřevem. Musím to ještě takhle trochu proběhnout, kdyby náhodou se tam nějaký jablečný strom objevil. Pokud se tam neobjeví, tak hold budeme muset zasadit novej. A tak učiníme tadyhle v té roklině. Takže, podívejte se na to, tadyhle máme jeden sapling. Nevím teda, proč jsem zahodil všechen zbytek, asi mi to přišlo jako dobrý nápad. Ten sapling budeme muset obou mílovat, aby stal statný a mohutný stromek. Tak, tamhle si uděláme nějakou kytičku, protože proč ne?
si sem květináček, kytičku, postýlku. Podívejte se na to, stále je rozbitej květináč. No a vypadá to úplně ideálně na to, abychom to tady mohli zapíchnout pro dnešek. Nicméně dáma páni, určitě nikam neutíkejte, alespoň vy, kdo jste na Twitchi, vy, kdo jste na YouTube, tak si vám nic jiného než utéct nezbyde. Ale mohli byste třeba utéct někdy k nám takhle na... Co vy na to? Takže, dobrou noc přeju. Krásné sny, se vám daří. A vy zbytku, tak se uvidíme na Tritonu. Děkuju moc za krásnou 299. dílnu cesty a dobrou noc. Ahoj. Ahoj jsem řekl, dobrou noc. Ahoj.